Tree Rescue Competition. Ano. Proč tady trávíš čas, proč to děláš, co tě k tomu vede? Tak, za první požádali kluci, jestli bych jim tady nepomohl jako rozhodčí. A dokonce mi dali na výběr, jestli chci závodit nebo dělat rozhodčího. A hlavně sem jezdím proto, že to mám za první kousek. Mám to tady v Arboretu rád, protože tady i školíme. A hlavně je to předávání zkušeností a to je to nejdůležitější za mě. A z hlediska těch závodů, proč myslíš, že to vůbec kluci dělají? Co je účelem mít další stromolezecké závody? No říkám, jsou to specifické závody v záchraně, takže ty jsou jedineční na světě, to, nebo v Evropě jediný nejsou. Tam vždycky ta záchrana je pouze jako jedna na standardních závodech stromolezeckých, takže tady je to specializované ty stromolezecké záchrany. A hlavně to vychází z scénáře, který se jako většinou i staly. Jako letos tady taky jedna scéna, vlastně jako jedna disciplína reálná. A je to jenom zdokonalování těch lidí. Jo, a kdyby jsi měl pozvat závodníky, je tady s nima pořád problém. Proč by lidi měli přijít závodit? Protože lepší možnost než tady natrénovat ve stresu, v nevhodných klimatických podmínkách, protože to kluci na to mají štěstí, vždycky prší, je nepříjemno, není hezky, tak vlastně jsou to nejpodobnější situace tomu, co, když se jednou něco stane, tak to bude v podobných podmínkách, bude to ve stresu, budeš zmoklej, zima ti bude, budeš nepřipravený. Jo, takže to za mě je nejvíc jako podobný tý reálný, potenciálně reálný jako záchraně. Hele, akorát si přijel z Dánska, z mistráku ve stromolezení. Jaký máš první dojmy? No, je to plný zajímavých poznatků a hlavně vidět tu světovou špičku na vlastní oči. To se jako z videa moc nedá, já bych to řekl, ohodnotit tu kvalitu. To je jenom, když vidíš na ty svoje vlastní dvě oči, co ty lidi jsou schopní dělat a když to porovnáš třeba jako v dobrým, jako s tou naší úrovní a když jsem třeba viděl, že vlastně kluci jako ty Kilpatrick a Scott Forrest dali Jirku vodu o minutu na té disciplíně práce v koruně, tak je neuvěřitelný, kam ty lidi jsou schopní až jako opravdu dojít, kde jsou ty jako hranice a ty možnosti. A i když třeba Scott Forrest udělal 3 chyby v práci v koruně, tak furt byl o minutu rychlejší než jako Jirka voda. Jo, takže, ale spíš je to zase o zkušenostech, to znamená vidět ty lidi, vidět, že jsou to fajn lidi a hlavně, co mě tam překvapilo, což bylo v tom Masters, že v tom Masters byli vlastně vyzrálí chlapi, takže mezi 45 a 40 lety, že to není o jako jenom síle a být vydrilovaný, ale hlavně o té klidné hlavě a když se podíváš na ty jako nejlepší lezce, tak jsou hlavně jako dobrý jako lidi, jsou prostě vyklidnění, jsou prostě na pohodu, mají tu svoji techniku vydrilovanou, jakoukoliv, kterou dělají, to je SRT, dvoulanovka, tak to jsem tam jakoby kvitoval, že to jsou prostě jako zralí jedinci, kteří to svoje umění umějí dělat precizně, takže to tam hlavně jako bylo vidět. Tak jo, moc díky. Já taky, díky, ať se ti tady líbí.